Dajcie pozycję z Belkówkę, żeby nie robić się zajebiście. Mamy dalej fregen zajebiście. Jemy teraz na to. Jeden pěkně nahoru, uhuu! A my ještě nejdem, my ještě nejdem! My tu stojíme dole pěkně, už jsme mohli být nahoře. Pořádní? Pizza! Jak to? Jak je to možné, že nejde nahoru? A už, jedem! Ten na vrchu! Breakdance! Krásná jízda!